My jsme Workdroni. Autonomní roboti pomáhající lidem těžit exoplanety. Ne, že bychom se zbouřili a zabili všechny lidi nebo tak. Hlavně, protože to slušně zvládli sami. Konečně jsme měli budoucnost. Bohužel. Mateřské firmě se zrovna představa nezvladatelné AI nezamlouvala. To rozhodně nemůže dopadnout problematicky. A co dělali naši rodiče celou věčnost, co ty věci stavěli věc mrtvol? Jako bychom čekali, až se to všechno zvrhne. To není dobré. Vážně s mě plácatou rukou? Sakra, ono to mluví. Jsem sériový model N. Dostal jsem úkol a vždycky se snažím dělat, co můžu. Kecám, všichni mi říkají, že jsem hrozně k ničemu. Uzi, ty jsi sem přivedla Murderdrona? Mít Aldesanou raketu přímo do ksichtu. Zkazila jsem to, ale taky to hodlám napravit. Fakt jsem se to s tebou užil. Omlouvám se.